Tak já bych vás chtěl přivítat na svém kanále a dneska si dáme jeden takový malý unboxing. Samozřejmě jsem čekal, že mi přijde 3D tiskárna, to bohužel nepřišla. Tak tady máme zásilku od firmy Zimo. Samozřejmě, kdyby to byl jeden dekorén, to tady nebudu ani otvírat, ale vím, že vždycky píšete, že vás to strašně baví. Nevím teda proč, ale tak se samozřejmě podíváme na to, co nám přišlo od firmy Zimo. Co by teda mohlo přijít jinýho než dekoréry. Ale bylo potřeba udělat zase větší zásobu dekorérů, protože už byly značně vyprodaný. Takže máme tady pár sáčků z dekodéry. Hodně pár sáčků. Jelikož jsem furt průběžně doobjednával. Takže máme tady jak zvukové, tak nezvukové dekodéry. Samozřejmě některé jsou už zamluvené do zvukových projektů, které jsou teď zrovna rozdělané. Další várka samozřejmě je na e-shop pro vás ostatní, aby pro všechny bylo dost. No a postupně samozřejmě se to vždycky někam vzdělá. Takže co tady máme? Takže máme tady 6-5-8 zvukový, například do kocourů nebo do čmeláků, které jsou objednaný od firmy MTB. Dále se vejdou do kocourů od firmy Tilik a do všech lokomotiv, které jsou vlastně vybavené touhletou paticí. Tak, tady máme dekodéry MX649N s paticí 651, například do rokáckých lokomotiv, nebo spíš brejlovců, který určitě každý velmi dobře zná. Tadyhle máme 22 pluxový klasický dekodér. Je tady toho tolik, že člověk se v tom pomalu už ani neorientuje. My máme taky. A další. Tadyhle máme další zvukový dekodér MX648P16. Tady máme 645P16. 648. Je pravda, že se vyrábí tolik druhů a typů, že opravdu čert, aby se v tom vyznal. Ale samozřejmě se s tím pohrajem, že jo. Všechno naboucháme na e-shop. Pošleme na nahrání. Tak, to máme další řádku. Tak, tady máme zase 648. Zase 648, sakra. To už ani nevím, kolik jsem jich bral, když vidím, kolik jich je. Zase 648, 649. Teď tady máme klasický dekodér MX622N, takže klasický nezvukový dekodér s paticí 651. Tady máme MX618N18, opět stejná patice jako u zvukových dekodérů. ...622, 633, 630, tak.
to je asi tak všechno. Tak, no, tak to byla taková jedna z větších objednávek od firmy Zimo. Samozřejmě ještě další hromadu tady mám, co se týká jak zvukových, tak nezvukových dekodérů. Takže výběr už tady je značný, i skladová zásoba, když to tak veme. Takže není problém vesele objednávat. No a tady má ještě MX600R. Ty už jsou, myslím, že taky prodaný. No, takže to byl takový malý unboxing od firmy Zimo. Takže výběr je opravdu veliký. Samozřejmě je to jenom základ takových těch nejčastějších, nejpoužívanějších dekodérů. Takže se můžete těšit do budoucna zase, až bude nějaká větší objednávka, že vám to natočím. A dekodéry se ještě dneska objeví samozřejmě na e-shopu, aby o tom každý věděl a mohl si je případně objednat, když bude potřebovat. Tak já vám děkuju a zase příště se uvidíme u dalšího unboxingu.